Dnes máme tu čest přivítat profesora Jiřího Horáčka, psychiatra, neurobiologa, působícího v Národním ústavu duševního zdraví, také na 3. lékařské fakultě Univerzity Karlovy. Jiří Horáček tu u nás není poprvé. Například jsme měli tu možnost tu uvést jednu z jeho knih. Šlo o knižní rozhovor s Danielou Drtinovou Vědomí a realita. A vědomí se také bude věnovat dnešní přednáška. A mě ještě jenom nedá, abych zmínila, že lidské vědomí bylo i téma, kterého se ve svých úvahách dotýkal Václav Havel. Ještě dnes jsme o tom s kolegy odpoledne debatovali tady v knihovně a minimálně v dopisech Olze hodně úvah o lidském vědomí od něj naleznete. Takže i proto jsme moc rádi, že ta přednáška tu dnes zazní. A já jenom prakticky dodám, že bude trvat přibližně 60 minut. Budeme ji natáčet, takže do několika dnů ji budete moci shlédnout také na našem audiovizuálním kanálu havelchannel.cz, kde najdete všechny předchozí i následující přednášky a i další pořady knihovny Václava Havla. Po přednášce budeme rádi, pokud ještě zůstanete, můžete se ptát, diskutovat, komentovat. Tak teď už předávám slovo a těšíme se na přednášku. Moc děkuji za laskavé uvedení. Dámy a pánové, dobrý večer. Děkuji, že jste přišli, velmi si toho vážím. Je to pro mě čest a radost přednášet vám a takové krásném prostředí. Jak padlo, moje přednáška bude přibližně hodinu čistého povídání. Budu toho promítat, což v tomto místě není úplně obvyklé. To nevadí, když neuvidíte obrázky, berme to tak, jsou primárně pro mě, abych věděl, jak to jde po sobě. A o čem dneska se budeme povídat? Budeme se povídat o problematice vědomí, což je mimořádně zajímavé téma, které se bytostně dotýká každého z nás a někteří lidé, včetně mě, se domníváme, že to je prostě absolutní civilizační výzva pochopit to, jak prostě fyzikální realita se zprostředkovává nám do těch obrazů, které vnímáme. Takže o tom budeme povídat a abych to trošku aktualizoval, tak si to dovolím doplnit o dvě takové oblasti celospolečenské, kam já se domnívám, že ta přednáška nebo že ta tématika vědomí také patří, respektive bez které, no bez níž, bez teorie vědomí, nějaké nosné, ty problémy prostě nejsou řešitelné nebo jsou obtížně řešitelné. Takže uvidíme, jak to půjde. Když budete usínat, tak to snad poznám. Kdybyste měli nějakou potřebu se zeptat v průběhu toho povídání, klidně se ptejte, jsme tu skoro v rodině, takže je to samozřejmě možný a vhodný. Je pro mě skutečně radost, že můžu s vámi sdílet několik myšlenek. Některé už padly, některé považuji za relativně nové nebo málo ještě diskutované. Takže uvidíme, jak to bude. Co je to vědomí, prosím vás? Termín vědomí odkazuje ke schopnosti prožívat svět v jeho kvalitách, prožívat svět, jaký je nebo jaké to je. Vědomí odkazuje k tomu, jaké to je vnímat barvu, vidět červenou, vidět modrou, slyšet nějaký zvuk a prostě vnímat svět v jeho kvalitách. Což souvisí s takovým lehce obskurním termínem kvália, což je termín, který označuje vlastně nějaké hypotetické, filozofický termín, konstituenty, složky, kameny, ze kterých se skládá naše vědomí a jsou to ty složky, ze kterých, teď se podívám okolo sebe, vlastně se ten svět teďka pro nás skládá. Ta objektivní realita se z nich neskládá, ta objektivní realita je úplně jiná, nebo ta fyzikální realita, která je to, co nejsme my, která je okolo nás, je pochopitelně jiná, to jsou nějaké pravděpodobnosti, energie a podobně. A to jsou věci, s kterými my interagujeme a naše vědomí nám vytváří ten obraz zrovna v té konkrétní podobě, tak jak my ho vnímáme. Otázka je, proč ho takto vnímáme. Otázka je, jaký je ten svět za tou bránou, za tou matnicí našeho vědomí. A to jsou všechno problémy, kterých se trošku dneska dotkneme. Takže vědomí odkazuje k tomu, jaké to je něco prožívat, případně jaké to je být. To znamená prožívat svět fenomenálně v jeho kvalitách, v tom zakoušení toho světa našimi smysly a našimi myšlenkami. V řadě jazyků, včetně angličtiny, je slovo vědomí odvozeno od latinského conscientia, což je velmi zajímavý termín, protože když ho rozložíme nebo přiložíme si, tak to vlastně znamená, že by to měla být nějaká znalost, kterou sdílíme dohromady. Proto jsem to použil.
A dal jsem to sem, protože to znamená, odkazuje to k tomu, že vlastně naše nervové systémy nám připravují přibližně, nám všem, přibližně podobný obraz světa. Že ho prostě sdílíme, jsme schopni se v něm orientovat, jsme schopni se o něm domluvit a je to prostě nějaká sdílená znalost. Je sdílená vždycky? No, vždycky není, pochopitelně. Když je někdo, kdo tu znalost, nebo kdo to vidění světa má trošku posunuté, tak potom to je to, co třeba živí mě. Je to psychiatrická věc. To znamená, porozumět teorii vědomí a porozumět tomu, jak vědomí mapuje svět, nám umožňuje rovněž pochopitelně porozumět tomu, jak vzniká psychická porucha a samozřejmě v konečném důsledku také zcela definitivně zabránit tomu, aby v oblasti třeba psychiatrie zůstal vůbec nějaký prostor pro stigmatizaci. Víte, že naši pacienti jsou často ještě pořád stigmatizováni. Psychiatrie je oblíbená projekční plocha, kam každý promítá prostě zrovna, co se mu hodí a je to pro ty pacienty pochopitelně nevýhodné, takže porozumění tomu, jak vzniká vědomí, povede k tomu, že porozumíme tomu, jak vzniká také posunuté vědomí, to znamená psychická porucha. Ten předpoklad o tom, že všichni svět vnímáme úplně stejně, je pravděpodobně mylný, to, co jsem říkal, to, k čemu odkazuje to consciencia, nebo consciousness anglicky, a Schrödinger, kterého všichni znáte, známý německý fyzik a později působící ve Spojených státech, hovořil o hypotéze P, což je ta hypotéza předpokládající mylně, že všichni vlastně sdílíme ten svět, ten obraz světa, že je stejný. On hovořil o jakémsi naivním realismu, který popírá ty interindividuální subjektivní rozdíly a tvrdí, že to je jako nesmysl, že to je prostě mylná hypotéza. Samozřejmě mylná je, svědčí o tom ku příkladu barvoslepost, daltonismus, která se vyskytuje až u 10% nebo 9% mužů, to je to nesmírně častá věc a lidé, kteří jsou barvoslepí v nějaké podobě, těch variant je několik, tak mohou být barvoslepí celý život, neví o tom a nikdy to nezjistí. Prostě proto, že jako červenou označují úplně jako červenou označují barvu, kterou označují červenou ostatní, ale vidí úplně jinak a nikdy to nepraskne, až když jdou dělat testy na řidičák, tak najednou se použijí Snellenovy optotypy a tam se zjistí, že vlastně jejich svět má převrácené barvy a oni žijí v převrácených barvách, ale v tom jazyku se to neprojeví nějak, protože jejich termíny barev odkazují k něčemu jinému a v pohodě mohou žít a svět vnímají jinak. Jo? Takže je to skutečně naivní předpokládat, že svět je pro nás, pro všechny stejný. Další věc, která je nesmírně důležitá, kterou bychom měli mít na paměti, když se bavíme o vědomí, je intencionalita. Termín intencionalita je termín, který zavedl do psychologie a do filozofie Franz Brentano, který působil také v Praze a odkazuje k tomu, že naše vědomé obsahy jsou vždycky o něčem. Když jsem bdělý, nespím, nebo ne, tak pořád vlastně se něco odehrává a o něčem jsou mé vědomé obsahy, o něčem, co je okolo mě, nebo o něčem, na co vzpomínám, co se děje ve mně. Ten princip intencionality je natolik výrazný, že skutečně existuje jenom minimum stavů, ve kterých ta intencionalita je narušená a jeden z nich jsou třeba některé těžší varianty schizofrenie, u kterých dochází k takzvanému zárazu, což je pro nás absolutně nepředstavitelný stav, kdy se proud myšlení prostě zastaví a najednou ten člověk jako je vědomý, je přivědomý teda, je bdělý, ale jeho vědomí není o ničem. Prostě zastaví se to, může to trvat různě dlouho. Dneska je to poměrně vzácná varianta schizofrenie, protože to léčíme od začátku efektivně. A pak třeba po několika dnech, nebo několika hodinách, nebo několika týdnech zase to naskočí a vědomí pokračuje a je tam mezera. Takže říkám, že to také jde a nám to vlastně svědčí, no pro nás to je důležité proto, že to svědčí, protože i ten intencionální charakteristika, která nám přijde, že samozřejmě jinak to být nemůže, že i to je nějaký vlastně neuronální produkt, protože existují patologické stavy, ve kterých se to narušuje. Jasně. A on o tom ví, že se mu to zastavilo nebo neví? Když vrátí se a řekne, co, na co jste myslel, řekne na nic. Jako prázdno, že to bylo prázdno. A potom jako prožívá, jo, může trošku může reagovat, ale prostě zastaví se prout myšlení. Je to pro nás úplně nepředstavitelná věc. Jo? Některé psychiatrické příznaky jsou představitelné, některé prostě jsou jako mimo žitou zkušenost lidí, když nemají zrovna tenhle ten charakteristický problém. A nebo když ho nenamodelujeme, pochopitelně celou řadu z duševních poruch jsme schopni modelovat u potkana, ale i u člověka.
člověka, což taky je věc, kterou se zabývám. A je to moc zajímavá věc, když třeba modelujeme schizofrenii u lidí, profesionálů, psychologů, psychiatrů, a oni potom vlastně projdou dvouhodinovou schizofrenii a to odezní a už nikdy není jejich pohled vlastně na ty pacienty stejný. To je to hezká. Já myslím, že to je prospěšný. Jo. Je to samozřejmě trošku diskutabilní, ale jako já si myslím, že to je neocenitelná zkušenost. To víte, že? To je dobrý dotaz. Popravdě řečeno, nevím, šlo by to měřit, máme na to přístroje, o nějakých těch metodách dneska si budeme ještě povídat, jak se dá měřit vlastně, jo, jak se dá měřit paralelní kanál. Jeden kanál je vědomé prožívání, o kterém ten člověk reportuje, a druhý kanál je to, co se děje v mozku. Můžeme to měřit, máme na to zobrazovací techniky, což jsou metodiky, které třeba mě zajímají a které používáme, ale nevím o žádné studii, která by dělala, teda, která měla záraz, už jenom proto, že je relativně vzácný, teda. Jo, je to fakt vzácná věc dneska. William James byl známý americký vlastně zakladatel současné psychologie, tak jak je psychologie konceptualizovaná. To je dílo Williama Jamese, který prostě rozpracoval teorii paměti, teorii myšlení, teorii vnímání a tak dále. To prostě hlavní figura. A on byl také první, kdo přišel s tím, že vědomí není statické, že to je nějaký jako proces, který prožíváme. To je proud vědomí, ten termín. Proud vědomí je termín právě Williama Jamese, a nám to hezky koresponduje třeba s některými současnými pokročilými fyzikálními koncepty, které říkají, že vlastně objekty, věci statické, že neexistují, že existují jenom vlastně změny, existují procesy, že to, co vnímáme jako věc, je vlastně jenom přechod něčeho do něčeho. Jo? Takže to je William James. Jak vlastně vědomí funguje, co se nám děje, když řekneme, něco prožívám, objevila se mi nějaká kvalita, kterou nyní prožívám. Docela se mě líbí na to použít představu, že vlastně věci, které se nám vyjevují v našem vědomí, jsou jako figury, které se vyjevují z pozadí. To znamená, máme nějakou figuru, nějaký objekt, a ten, abychom ho viděli, tak se musí vyjevit z něčeho, co není ten objekt, definuje se. Tohle to pochopitelně je známá iluze, tady ta vázotváře. A to, co tam je, je tam figura, která vystupuje z toho pozadí. Mimochodem, nám to přijde jako samozřejmost, jinak to být nemůže, ale samozřejmost to vůbec není. My dneska vlastně pracujeme hnedka s několika neuronálními teoriemi, které říkají nebo které se baví, které vlastně odkazují k tomu, jak vlastně vzniká obrys té figury, jako proč tam vůbec vznikne, čím to je. Já o tom dneska nebudu mluvit. Dělá to, nebo nejvíc se tím zabývá takzvaná teorie prediktivního kódování mozku, která říká, že to, co je významné, je něco, co je nepredikovatelné. To znamená, jako bychom jeli po té černé ploše, jedete očima, ta je homogenní, je to predikovatelné a my ji nevnímáme, je to pozadí. A najednou se objeví hrana té vázy, vyskočí vlastně ten objekt, protože je nepredikovatelný z pohledu očí, které jedou potom po té černé ploše. Jo? Takže figura vystupuje z pozadí a takhle se nám to objevuje. A tak, jak je nastavený náš nervový systém, tak ten zase vytváří vlastně velikost té vázy a určuje, kde budou ty hranice a kde nebudou. Tohle je iluze, pochopitelně, takže protože to je iluze, tak to něco se může prohodit za to nic, za to pozadí, a to je podstata vlastně této vizuální iluze. Další charakteristika vědomí, která je nesmírně jako nosná, proto abychom porozuměli, jak k tomu dochází, je představa, že naše vědomí z té reality vytahuje pouze něco, že to není něco, co je pro nás adaptivní, něco, co je důležitý. To znamená, že vědomí mapuje ten svět, který je mapován. A realita fyzikální, to, co jsme ne my, je něco, co je mapováno. A k tomu odkazoval taky slavný autoportrét od Ernsta Macha, který namaloval německého fyzika, působícího filozofa, působícího taky tady v Praze. Když vlastně se snažil zachytit svoji vědomou zkušenost sebe sama, tak se namaloval, jak takhle leží na pohovce a kouká se na svoje nohy a na knížku, kterou čte. Bylo to mnohokrát parafrázováno různými umělci. Mapa, to znamená zjednodušená struktura něčeho, co je mapováno, není tou strukturou. Mapa je něco, co je odlišné od té krajiny, kterou mapuje. Což je slavná věta Andreje Korbiševského, polsko-amerického filozofa,
kterou potom britský filozof Gregory, a biolog Gregory Bateson bohatě používal ve svých esejích. A ta metafora mapy, která není krajinou, je velmi, velmi nosná, protože nám ukáže, jak asi teda naše vědomí funguje. Pokusím se teďka to přiblížit. Něco už z toho padlo před chvilkou. Představme si, že máme teda skutečně nějakou fyzikální realitu, skládající se ze tří úrovní. Jednu můžeme označit jako newtonovská fyzika, druhou by se mohli označit jako nějaká relativistická fyzika a třetí by se mohli označit roviny jako porozumění té fyzikální realitě. A třetí nějaká kvantová mechanika. A tato fyzikální realita s námi interaguje. My s ní interagujeme energeticky, dostáváme z ní energii, pohybujeme se v ní a taky s tím nervovým systémem prostě procesujeme a zprostředkujeme. Proto zprostředkování pro nás té reality slouží mozek, který mapuje. Kým se dostáváme k té mapě. Podobně jako když kartografové vlastně se snaží převést nebo trojdimenzionální objekt zeměkouly na mapu, tak mají velký problém, jak to udělat, protože země je kulatá, mapa je placatá, takže k tomu slouží matematická transformace, která se jmenuje projekce. Ty projekce v kartografii jsou tři hlavní, to jsme se učili v zeměpise. A podobně vlastně mapuje teda náš nervový systém, to nás zjednodušuje, komplikovanou, obtížně dosažitelnou, obtížně představitelnou fyzikální krajinu, která je kolem nás. Výjima toho mapování, které je relativně složité, se ta krajina pro nás mění se v čase, takže to celé mapování vlastně je ještě na druhou, protože se posouvá a mění se ta pro nás ta nejjednodušší představa, která je mylná, to se dozvíme za chvilku, je představa, že vlastně ty mapy jako okýnka filmu tam probíhají a to, že to, a ty okýnka prostě nasekává ten čas. Výsledkem toho je, že máme nějakou představu, máme nějaký obraz světa, který mylně za ten svět zaměňujeme. A to je mapa. Jak se liší mapa od krajiny? Třema parametrama. Za prvé měřítkem. Jo? Mapa má jedna ku 5 000, jedna k 10 000, jedna k 500, když to je nějaká podrobná mapa. A nebo taky můžeme to měřítko jako zmenšovat a nakonec můžeme mapu 1:2, nebo mapu 1:1. Když je mapa 1:1, tak ta mapa překryje se s tou krajinou, je to totéž. Takže to měřítko je nutné, aby to vůbec byla mapa a je to zjednodušená, zkomprimovaná schéma toho světa. Druhý parametr kartografický je typ té mapy. Jiná mapa je pro meteorologii, jiná mapa je pro dopravu, jiná mapa je turistická. Má typ mapy je co ho určuje. No to, co zobrazováno není a to, co zobrazováno je. Co je vypouštěno, co je namalováno. To je typ mapy. Máme různé typy. A ten typ mapy si vybíráme podle toho, na co ji zrovna potřebujeme. Jo? Jet na kole někam se dostat, nebo jet autem, nebo prostě něco, orientovat se v kontinentech. Takže podle toho si vybíráme typ té mapy a naše vědomí je taky mapa určitého typu a to, co je zmapováno, je to, co my potřebujeme prostě pro svou homeostázu, pro svou existenci a pro svoje udržení, což je nutno zdůraznit. Mapa nám ukazuje našeho vědomí jenom to, co prostě my potřebujeme, my jako druh živočišný. A konečně je tam ta projekce. Ta projekce je asi nejzajímavější, že projekce říká, jak to udělat, aby jsme z vícerozměrného objektu, trojrozměrného objektu, udělali méně rozměrný, to znamená z koule, země koule, udělali placku, udělali na papíru namalovaný schéma. A právě projekce, to zná redukce o jeden rozměr, se já osobně domnívám, a to bude potom souviset vlastně s těmi společenskými otázkami, ke kterým se dostaneme, že to je to úskalí, protože tam vlastně může dojít k té největší redukci. Tak jako ty dvojrozměrné mapy, tak se podíváte, tak tam je prostě obrovská prostě Antarktida, která je velká jak prostě Eurázie. Jo? To není pravda. A podobně může zkreslovat taky naše vědomí. Jak by vypadala ta mapa, nebo jak by mohla vypadat, kdyby vlastně k té redukci nedocházelo? Já nevím, jestli jste tady ten obrázek někdy neviděli, nebo to, co teďka uvidíte, jsou to strašně zajímavé prostě představy, které budou útočit na naši představivost. Bude to možná obtížné, ale pokusím se to vysvětlit. To jsou obrázky, které jsem vytáhl z Maxe Tegmarka, což je americký fyzik, působí na MIT.
ten se snaží namalovat, jak by pro nás vypadal svět, kdybychom ho viděli nikoli ve třech prostorových rozměrech, ale ve čtyřech rozměrech, to znamená i v tom časovém. No, realita pro nás, dejme tomu, je ze čtyř rozměrů, ona není, ale říká to relativistická fyzika, jsou to čtyři rozměry, které jsou, pozor, naprosto ekvivalentní, jako jsou odpovídající jeden druhému, a ten čas je stejný jako prostor. Když my se koukáme na měsíc, jak lítá okolo Země, tak prostě vidíme měsíc jednou tady, posouvá se po nebi. Což je mylný, protože on je v kontinuálním pohybu, mění se jeho pozice v čase a my jsme měli vidět tu strukturu měsíce, který lítá kolem Země, v podstatě jako takovou spirálu, nikoliv jako ty snapshoty, jako ty jednotlivé fotky, ale jako Země okolo toho prostě spirála, což je dráha měsíce v čase. Je to obtížně představitelné, ale takhle to je spíš než v těch jednotlivých fotografických záběrech. Nejsem příliš ezoterní, držíte to, jo? Daří se vám to představit si to. Stejně, kdybychom se zahráli s představou, kdo vlastně jsme my, jako lidi, jako existence, tak co zkusíme představit. Jo? Představme si sami sebe, každý jsem, prostě tady mám tělo, já od světa se liším, prostě předpokládám svoji kůží povrchem svého těla, co je pod kým jsem já, co je mimo je svět. Jo? To jsem já, tam to je to všechno ostatní. Ono to mění, ono to všechno interaguje. A my se skládáme z 10 na 29 molekul, to je poměrně přesný odhad, to jsme my, který spolu navzájem interagují, jsou v neustálý interakci, máme metabolické kaskády, které se ovlivňují, a jsme takovýhle jako struktury, kterých je 10 na 29 jednotlivým prostě spolu interaguje a to jsme, mění se to v čase. Tohle, co tady vidíte, ty barevní, vidíte to, ty nudle tam, jo, ty barevní čáry, to jsou takzvané světočáry a je to představa, jaký je vlastně pohyb v čase těch jednotlivých molekul našeho těla, dejme tomu. To znamená, to, co jsme my, a je to čtyřrozměrný prostor, převedený do trojrozměrného, aby to bylo představitelné. Jsou tam osa X a Y, jsou ty prostorové rozměry, 2 místo 3, aby se nám to vešlo do hlavy, ten obrázek, ta představa, jinak se nám to nevešlo. A osa Z je čas, jak se to mění v čase. Jo? Takže ta představa je taková, že máme 10 na 20 nějakých konstituent, molekul, se kterých se skládáme, ty přiletějí před naším zrozením, každá od někud se prostě maminka, tatínek, jídlo, jo, to všechno, to se nějakým způsobem setká v jednom okamžiku, naše zrození, pak to interaguje v čase, to je náš život, to jsme my teď, a pak přijde ten okamžik, na který se jako moc netěšíme, a on se jako rozejde. Jo? Takže v podstatě ten vpravo, ten obrázek, to jsme jako my. Jo? Sešlo se to, interaguje to a pak jednou ta se každá z těch 29 složek nás bude prostě svojí cestičkou. Jo? Což je představa, která by byla jako platná, kdyby ten časový rozměr měl šipku, kdyby ten čas skutečně ubíhal. Jo, kdyby běžel od někud někam, což je naše intuitivní představa, že čas je jiný rozměr než ty prostorový. Nicméně fundamentální relativistické rovnice říkají, že ten čas je stejný jako ty prostorový. Jo, to znamená, někde se bere ten rozdíl, že prostorové rozměry, ta věc se může pohybovat sem a tam v tom prostoru. Jo, jedno místo jiný a vrátím to na to původní. Ten čas je pro nás vnímaný úplně jinak. Jo, tady posune se to v čase a vrátit se to nemůže, bohužel. Jo? Nemůžeme omládnout. Což nevyplývá z té fyziky, ale je to něco, co je asi hluboce nám vlastní. A kde se bere šipka času, je poměrně jako velká otázka, která není ještě vyřešena. Má to několik řešení, ale to řešení není o tom, že tam ta šipka je. Ty řešení odkazují k tomu, kde se bere iluze té šipky času. A teď si představte, že by vlastně ta šipka jako že by ten čas neplynul, že by to byl skutečně jako čtvrtý rozměr, fixní, stabilní. Tak v podstatě to, jak bychom si představili sami sebe, by byla takováhle stabilní struktura, kterou tu máte vpravo, která je stabilní, která se nemění a která je jenom čtyřrozměrná. To je náš život, naše existence. Není tam to uplývání, to plynutí. K tomu se ještě dostaneme, k plynutí času, protože to je úplně zásadní vlastně věc. Bavíme-li se o vědomí. Takže vpravo jsme my, stabilní struktura. Představa, když se vám to podaří, někdy se to podaří, jo, že ten čas jako neuplývá, tak je to nesmírně úlevná představa, protože
je to trvalá hodnota, jako, která vždycky byla, která vždycky bude, prostě protože ten čas se nesype, ty hodiny prostě jsou, se nesypou. Kdyby jsem byl minerál, tak to je ten obrázek vlevo, tak vlastně ty světočáry, ty trajektorie ty struktury krystalické, z kterých se skládá minerál, jsou prostě rovnoběžný, protože tam není žádná metabolická interakce, tak to jsou prostě neuvařený špagety vlevo a život jsou uvařený špagety, protože to interaguje, to je ten, jakoby ten hlavní rozdíl. Co tím chci říct? Chci tím říct, že projekce, to zjednodušení o tu jednu dimenzi, vytváří, je možná zdrojem toho, proč ten svět se nám jeví i včetně toho plynutí času a toho tíživého momentu, který z toho všichni máme, to tíživého pocitu, jo? Což je klíčová věc k tomu, o čem budu se potom dál povídat. Další věc, co je důležitá, je, že naše vědomí se vyvíjí ontogenezi. Je to poměrně dobře popsáno. Máme celkem 5 hlavních stádií vývoje vědomí, které teďka trošku můžu přeskočit, ale abych naznačil, o čem to je. Děti do jednoho roku mají takzvané minimální vědomí, kdy jsou schopni představit jakéhosi svého tělesného schématu a jsou schopni rozlišit sebe versus prostředí. A postupně, jak se vyvíjí v těch dalších stádiích ta vědomá zkušenost, tak to vědomí nabývá bohatějších obsahů, kdy nakonec jsme schopni vnímat třeba 2 časové linie, které plynou. Jedna jsme my, druhá je svět okolo nás a podobně. A nakonec je to nejvyšší stádium vědomí, které se vyvíjí ve čtyřech až v pěti letech, kdy se naučíme třeba taky měnit perspektivu pohledu a jsem schopný si představit, jak já jsem viděný očima druhého člověka, jsem schopný vytvořit teorii mysli druhého člověka, vžít se do něj a to vzniká až v těch 4 až 5 letech. Vlastně jsme schopni na chvilku aspoň paralyzovat svoje vědomí a vžívat se do toho druhého. A postupně mezi tím jsou nějaká mezistádia a nějak se to vyvíjí a je to poměrně dobře popsáno. To, co je zajímavé, je, že ty různé úrovně vědomí, které jsou až od minimálního až po to plně rozvinuté, se kterým teďka třeba si společně hrajeme tady, i v okamžiku, když mluvíme o vědomí ve třetí osobě, tak mezi nimi přeskakujeme běžně a to přeskakování mezi různými úrovněmi vědomí je to potom, co je principem třeba meditace, nebo meditační praxe. Meditace není totiž nic jiného než snaha, volní snaha, nebo trénink, kulturní snaha o to, abychom se vraceli do nějakých stádií úplně těch raných stádií naší vědomé zkušenosti, kdy jakoby naše prožívání světa je v té čisté podobě, ještě nekontaminované prostě nějakými schématy, nějakými představami o tom, co si myslí druzí o nás a my to pak si myslíme i sami o sobě. Jo, takže vlastně meditace je vlastně snaha se vrátit do těch ranějších, čistších podob toho prožívání, což je na tomto zajímavý. Mimochodem, to, že by mohlo být z nějakého pohledu vědomí v tomto ta ranější stádi by mohla být jako úlevná nebo očistná, je představa, která je poměrně stará. Tady obrázek, kterou vidíte, kostry, která sedí v meditačním posedu, která je stará přes 3000 letí. A je to kostra, která byla nalezená v Rajasthánu v Indii. A je to nejstarší vlastně zachovaná kostra jako člověka, který před 3000 lety, prostě když umíral, tak si sednul do meditačního posedu a při plně zaměřeném vědomí sledoval svůj přechod z tohoto světa do světa. Otázka jakého, tak já to rád používám ten obrázek, mi to přijde jako jeden z takových skutečně jako vrcholných okamžiků lidstva, kdy někdo se takhle posadil s odvahou a zpříma se díval prostě na ten přechod, který nás čeká. Další otázka, která je důležitá a kterou bychom si měli trošku se jí dotknout, je otázka, proč vlastně vědomí máme. Proč máme v sobě složitý systém, který mapuje svět, takže nám to vytváří takovýhle prostě barvitý, vonavý, plný zvuků obraz. Proč vzniklo? No, asi je adaptivní, evolučně je to nějakým způsobem výhodné. Jsme biologové, nebo myslíme biologicky, tak řekneme, no vědomí je proto, aby prostě jsme přežili, aby jsme mohli prostě byli adaptováni na realitu, adaptováni na svět a mohli se prostě rozmnožovat, tak naplnili, prostě předali gény a tak dále. Evoluční biologie. Dobrá myšlenka, jenomže je tam drobný problém. My jako lidi určitě nejsme ty nejlépe adaptované organismy. Nejlépe adaptované organismy vůbec na světě jsou bakterie. Bakterie existují skoro 4 miliardy let.
nebo 3,5 miliardy let a nezměnili se za tu dobu. Vůbec se nezměnili, jsou stejní, jako byli tenkrát. Tady máme E. coli, ta je parádně prostě adaptovaná na realitu, jo, na svět, přežila, nezměnila se, máme ji prostě v trávicím traktu a je skvěle adaptovaná. Adaptovaná je proto, že má velmi jednoduchý systém, má na hlavičce, má ta bakterie nějaký chemoreceptory, kterýma detekuje koncentrační gradient glukózy a točí bičíkem buď to doprava nebo doleva podle toho, aby se dostala k té glukóze a prostě nakrmila se. Jo? Když tam jsou nějaké toxíny, točí bičíkem na druhou stranu a se vztahuje odtamtud a jede někam jinam. Funguje to, stačí to a adaptovaná je. Skvěle využívá zdroje. Možná efektivnější než my. A přesto máme skoro 3,5 miliardy let trvající prostě evoluci života, která nakonec vedla k tomu, že máme vědomí tak, jak ho máme. Takže, a nezbytný není k životu. Vůbec ne. Jo? E. coli asi to vědomí nemá. Jo? Nevíme, ale spíš ne. Jo? Takže otázka je proč. Na tu otázku se dá odpovědět různě. Já mám hrozně rád odpověď Henri Bergsona, francouzského filozofa, významného, který přišel už v roce 1908 s představou, že celý vývoj složitosti nervového systému je jenom o rozšíření dosahu vlastně toho organismu z hlediska získávání prostě zdrojů z prostředí. Jinými slovy, E. coli nemá nervový systém, žádný ještě, takže rádius toho prostředí nebo vzdálenost prostředí, na které reaguje a ze kterého dostává energie a zdroje, je nula. Prostě to je jako přímý kontakt s glukózou, kterou má okolo sebe, v který plave. Jo? Koncentrační gradient je v roztoku. Jo? Ale my se můžeme podívat a vidíme prostě několik kilometrů daleko a máme smysly obohacené prostě nervovým systémem, který nám zprostředkují mnohem větší, jako skutečně jako vzdálenost, jako prostorovou vzdálenost toho prostoru, ze kterého můžeme získávat energie a nemusíme kompetovat tady o to, co je okolo nás, protože si pro to můžeme dojít nebo můžeme si to nějakým způsobem přiblížit. A ta vzdálenost, která se prodlužuje, ze které mohou získávat zdroje, je nejen prostorová, ale taky časová. Jo? Já prostě mám mozek a jsem ochotný na lékařské fakultě se nechat mučit prostě 6 let, strašná prostě tortura s představou, že po těch 6 letech budu mít víc zdrojů, než jsem měl předtím. Budu pan doktor a tak prostě to bude lepší. Tak já jsem ochotný prostě 6 let čekat, nechat se trápit, abych potom dostal ty zdroje nebo dostal ty lepší zdroje, než když si to nemám. Jo, je to srozumitelné, je to prostě větší vzdálenost, větší dosah časový a prostorový, který každý krok vlastně vývoje nervového systému nám umožňuje. A tam někde mezi tou E. coli a náma se objevilo to vědomí, to znamená další nástroj nervového systému, který je spojený s mapováním a to mapování zase nám umožňuje, tak jako když jdu krajinou, tak se s nás orientuju, když mám tu zjednodušenou mapu, než bych tam bloudil jako a všechno musel dělat pokus omyl, tak stejně tak je to naše vědomí. Je asi ta představa, kterou bychom mohli zkusit brát za docela pravděpodobnou, nebo aspoň mně pravděpodobná přijde. Prosím vás, takhle jak povídám, je to srozumitelný, jo? Není to moc rychlý, dává to logiku. Tak. Otázka je, kdy se vylouplo to vědomí? Kde se objevilo? Ta otázka je skvělá. My si ji zjednodušíme, zúžíme si ji a budeme se ptát, kde se objevilo podobné vědomí, jako máme my. To znamená vědomí, fenomenální vědomí, které umožňuje prožívat kvality. Jo? Barvu. Hovořím o těch kvalitách, používám k tomu často příklad. Barva, protože mi to přijde jako dobrý příklad. Barva červená, zelená, modrá je skutečně něco, co je exkluzivně a jenom prostě neuronální funkce. Tam ve světě není, tam jenom vlnová délka. Vlnová délka nemá žádnou kvalitu barevnou. Jo? A 600 nanometrů je prostě modrá, nebo 640 je modrá, ale pro nás, otázka jestli pro někoho jiného, ta neexistuje, ta modrost. To je to kvalium, jo? To je to vědomí, to je to, z čeho se skládá. Kdy takovýhle vědomí vzniklo? To znamená, jak na to jít? Ta otázka je těžká, protože se nemůžeme zeptat žáby nebo nikoho. Ty těžký se domluvit prostě s manželkou, že? Jaký obsah máme obsah svého vědomí na to, s nějakým živočichem, který má jiný jazyk. Promiň. A jak na to jít? Jo.
Můžeme spekulovat různě, třeba filozofové pracují s nástroji, které se označují jako myšlenkové experimenty. Znáte, možná jaký znáte, čínský pokoj a vědkyně Mary a takový, to jsou obskurnosti poměrně, které si myslím, že nejsou příliš přínosy pro to porozumění, ale řešení přináší současná biologie. A já mám rád teorii Feinberga a Malata, což je jeden je filozof, druhý je neurovědec. Jeden paleontolog, druhý neurovědec, který na tu otázku šli přesně vlastně sekvencí myšlenkových kroků, kterou teďka jsme prošli spolu. Vědomí je něco, co přináší kvality, vědomí je něco, co mapuje ten svět. Mapa je něco, co sice není přesně stejné jako ta krajina, ale má to nějaký strukturální vztahy, které jsou v té realitě taky, jo, v tom světě, který je mapován. Jinak to není mapa, jinak by to byl nesmysl, jinak by to byla čmáranice. Takže tak, jak jsou ty vesnice, reálně tak úhly, které svírají prostě prostoru, svírají obrázky nebo ty kolečka na té mapě. Jo, tak to tam musí být, aby to bylo mapováno. Abych si položil otázku, jsme schopni identifikovat živočichy, který mapujou ve svém mozku, kde vzniká ta mapa? A odpověď zní, ano, samozřejmě jo, tím sám to zjednodušuje, protože my víme, když máme třeba vizuální kůru, zrakovou kůru v našem mozku, tak její aktivace zrakové kůry je strukturálně, geometricky odpovídá vlastně fotonům, který přichází z prostředí a který dopadají na naší sítnici. Jo, to má náš mozek 100% mapuje, protože prostě aktivace zrakové kůry je geometrická a ty geometrické vztahy mezi v primární zrakové kůře odpovídají geometrickým, přibližně transformovaným geometrickým vztahům, které jsou mezi zdroji fotonů, kterými letí na sítnici. Tam dochází k mapování. A oni si říkají, dobře, tohle je podkladem vědomí té mapy, který všechny organismy tu mapu mají, který mají podobně udělanou třeba vizuální nebo sluchovou kůru, jako máme my, a dospívají k tomu samozřejmě všichni savci, všichni, pravděpodobně všichni obratlovci, podle nich určitě všichni obratlovci, a kdo teda byl první, kdo už to měl. Jo. Tu otázku si položili, proto jeden z nich je paleontolog, a ten prostě přišel představou, a teď to podporujou, a je to docela dobrá představa, že organismus, který se jmenuje Haikou ichthys, což je mezistupeň mezi strunatcema a rybama, prvníma rybama, to podobný kopinatci. Našlo se to, ta vykopávka se našla v Číně, je to z období kambrijský exploze života, 520 milionů let před náma, že existovala tady ta malá rybička, která podle těch vykopávek měla nervový systém, který pravděpodobně už mapoval. Takže oni tvrdějí, že vědomí je starý 520 milionů let a ten důkaz pro to je prostě strukturální analogie v těch senzorických oblastech mozku, který mapujou. Je to srozumitelný, prosím vás? Jo? Senzorický jsou ty, který mapujou, když mapujou, jsou tam nějaký geometrický vztahy. Ta jejich teorie je strašně zajímavá, protože oni říkají vlastně, že všech pět našich smyslů má v té projekci mozkový geometrický vztahy, které odpovídají vlastně nějakým způsobem fyzikálním charakteristikám zvukových vln, které dopadají do ucha, to obrazu, který přichází na sítnici, a hmatové, který přichází z těla a podobně. Současně tvrdí, že aby k tomu došlo, k tomu mapování, a to mapování označuje jako izomorfické mapování. Izomorfie znamená, že strukturální souvislost mezi tím, jak je aktivovaná ta kůra, jak se nám jeví ta mapa a jaká je geometrická struktura těch zdrojů, jo, který to aktivují. Asi to je srozumitelné. Takže skutečně u nás to tak je. U nás izometricky mapuje zraková kůra. Occipitálně ten obrázek tam je, dá se vlastně identifikovat, částečně se dá rekonstruovat, když bychom měřili, tam zaměřujeme elektromaxa, rekonstruovat, co ten člověk jako vidí, nebo jaká struktura toho obrazu, akorát to je převrácený čočkou v oku, což nevadí, mozek to potom dokompenzuje, to vědomí to dokompenzuje a je to. Jo? Takže všechny organismy, které mají izomorfický kortex, izomorfický aktivaci, tak musí být vědomí, oni tvrději. Docela dobrá teorie, já ji mám rád a ta teorie jde ještě dál. Jo. Ona říká, nemusí být jenom kůra mozková, může to být jakákoliv neuronální struktura, která je izomorficky aktivovaná. U člověka taková jedna struktura existuje, je to ještě předstupeň, je to zraková dráha, to ještě předstupeň před tou kůrou, jmenuje se to corpus geniculatum laterale, je to součást talamu, kde se to přepíná a vlastně už i v talamu
v tom jádře zrakovým je nějaká izomorfická vlastně souvislost mezi tím, co člověk vidí a co je, co prožívá a co přichází do toho oka. Takže oni tvrdí, že dokonce je možná i nějaká jednodušší než korová struktura. Suma sumárum. Poměrně jako autoritativně ti autoři tvrdí, že vědomí, samozřejmě mají jako všichni očichové, kteří prostě jsou obratlovci a ten jednodušší prostě už se narodil před 520 miliony let. To je jako dobrá představa, že mají fenomenální vědomí, podobný tomu našemu světcejmi v jejich kvalitách. Jestli chcete někdo položit otázku, dobře, tak svět se nám promítá do té mapy, kdo se do té mapy kouká, nebo kdo je ten divák, jako, jo? Kdo je ten konzument toho obrázku, tak to je otázka složitější. Si dneska věnovat nebudu v té přednášce, ale můžeme když tak v diskuzi si říct, jaká jsou možná řešení. Řešení nevím, ale můžeme si říct, jaká jsou možná řešení. Takže tohle je odpověď na otázku, kdy asi vzniklo vědomí podobné tomu našemu. Určitě to není něco, co bychom měli jenom my, to se zdá velmi, velmi nepravděpodobné. Říkal jsem, že ty izomorfické ty mapičky, že jsou jednak v kůře, ale jednak jsou i v tom talamu. A možná to vědomí už je v tom talamu, pro což svědčí třeba výzkum tady té velmi smutné vlastně malformace, to je anencefalie. Je to malformace, která je docela častá, jsou to prostě miminka, které jsou oplody, které se narodí úplně jako bez kůry mozku, prostě to většinou nepřežijou, umřou hnedka. A nebo už intrauterině, ale v nějakých případech jako přežijou. A autoři této studie vlastně sebrali soubor asi 250 anencefalů, kteří se dožili relativně vysokého věku, skoro dospělosti. Prostě rodiče se o ně starali, můžou přežít, vyplali je. A ti autoři sebrali důkazy pro to, že ty anencefalové, co přežijou, samozřejmě nemluví, jako jasně, jsou prostě těžká, jako nemají mozek, ale mají ten talamus, mají ten korpus, mají tam tu talamickou strukturu, o které předpokládáme, že je izomorfická. A překvapivě, to byla naprosto přelomová studie, oni tvrdí, že oni trošku vědomí mají tyhle ty anencefalové, ačkoliv vlastně nemají kůru mozkovou, nemají hemisféry vůbec, což svědčí pro jejich reaktivita na prostředí, emoční reakce, kterýma reagují na kontext, sociální situace, což bychom nečekali. A schopnost agence, to znamená představy, že oni nějakým způsobem reagují do toho prostředí tyhle děti nebo tyhle anencefalové. Takže to, což je jako zajímavá teorie, která svědčí proto, že vědomí možná vzniká už v tom talamu. My to prostě nevíme. Já jsem psychiatr. Ta představa, že vlastně dochází k nějakému, že vědomí je nějaký proces mapování toho světa, který vytváří analogické struktury mezi objekty, které jsou vně, tak do té mapy je struktura poměrně nosná, třeba i v případě, že se snažíme vysvětlit nějakou psychiatrickou diagnózu. To je třeba nějaký 11 článek, kde jsme se snažili vlastně spekulovat o tom, jak když dochází třeba ke změnám hypokampu různých neuronálních populací, jak by to mohlo být vlastně k posunu a zkreslení toho obrazu, který by ten člověk prožíval, a jak vysvětlit prostě tímto způsobem toho mapování, přesně jak jsem to říkal, jak jim vysvětlit třeba takové věci, jako jsou bludy, halucinace a další psychotické příznaky. Pojďme dál a pojďme se podívat na problematiku. Ještě můžete? Jo? Dobrý. Takzvaných neuronálních korelátů vědomí. To je další směr, jak se dotknout toho problému. Termín neuronální korelát vědomí nebo neuronální koreláty vědomí je termín, který odkazuje k představě nebo k výzkumu nebo odpovědi na otázku, jaké jsou minimální podmínky nezbytné pro to, aby vznikla vědomá zkušenost. Co minimálně je k tomu potřeba? O co se jedná? Když zkoumám vědomí, tak jsou různé přístupy. Máme člověka, ten leží ve skeneru a já navodím nějakou vědomou zkušenost. Pustím mu film, ukážu mu fotky. To všechno můžu měřit. Já můžu měřit, jak jsem říkal, paralelně dva kanály. Jeden je report toho člověka o tom, co prožívá, a druhý kanál je o tom, co se mu děje v mozku. So far, so good, to funguje. Ale on to bohužel neodpovídá na tu otázku, co je to podmínkou toho vědomí, protože on to říká, co je korelátem toho vědomí, ale neuronální podklad toho vědomí je tam minimální, to minimálně, co je nezbytný. Jo? Můžeme si představit, že prostě v tom velké množství dat, které naměříme, aktivace tam,
že spousta z toho jsou nějaké jako epifenomény, nebo jsou to dokonce nějaký úplně artefakty daný jenom tím, jak ten člověk, když leží ve skeneru, referuje o tom co prožívá. Ale to je skutečně ta minimální podmínka, minimální nervová podmínka, nezbytná pro to, aby se mi něco vyjevilo, obraz, nějaký představa. Tak to je, k tomu odkazuje právě ta teorie, nebo ta snaha nějakých neuronálních korelátů vědomí. O co teda jde, co hledáme? Opět představa. Máme nějaký vnější svět fyzikální, tady vlevo, máme nervový systém v prostředku a vpravo nějakým způsobem je kódovaný ten obraz, ta mapa. Jo? Jak k tomu dochází. Já vás tím nebudu úplně teďka likvidovat nebo ničit těma teoriema, ale pokusím se shrnout, tady jsou vyjmenovaný ty hlavní z nich, hlavně. Nebo integrovaná teorie věd, informace, globální, neuronální, pracovní prostor. Ani vám to nebudu říkat, je zbytečně moc složitý a moc informací najednou pro vás by to bylo. Ale pokusím se říct, o co tam jde. V tom výzkumu jde o to najít nějaký jeden nebo několik základních organizačních principů, který by vysvětlili prostě to, že z něčeho se vynoří ta vědomá zkušenost. Z toho neuronálního spálení neuronu najednou něco je nezbytně tam nějaký práh, nějaká minimální podmínka, kterou začnu prožívat. Většinu těch věcí neprožívám. Jo, v mozku se to děje spousta, ale prožívám jenom něco, a co je nezbytný. Takže ty teorie pracují s představou všechny, že existuje nějaký parametr matematicky vyjádřitelný, který, když přesáhne nějaký práh, tak se to stane vědomou zkušeností. Takže ta představa je asi taková, že my žijeme v nějaký krajině různě silně vyjádřeného toho parametru, který prahujeme a od určité výšky, jak jsem to tady, od určité výšky z toho řízne, jakoby ty a nějak vysoké hory už nervový systém prostě oteguje, jakože to jsou věci, to jsou objekty. Jo? Jejich limitovaný počet, že kapacita našeho vědomí je limitovaná, se rozhlídneme okolo sebe a řekneme, kolik tady je věcí, z kolika konstituentů se skládá tato místnost, tak bychom počítali, napočítám lidi, předměty, tady jo, bude to do tisíce složek této místnosti, této situace vědomou, kterou prožíváme. Nebude to miliarda a nebude to 10, bude to někde mezi tím, bude to 1000, několik set. Proč je to několik set a ne prostě miliarda, anebo jenom nějak málo? Jo, to určuje ten nervový systém. A to je ten práh a to je ta minimální podmínka, kterou hledáme. Je to trošku srozumitelný takhle. Jo. Takže je to prostě nějaký pohoří a tam jsou lokální maxima a ty pro nás, ty my označujeme jako věci. Jo, to, co je věc, je prostě nějaké jsou ty vrcholky těch hor, té podmínky, která je vyjádřena. Jestli chcete ještě dál v tomhle směru, tak se pokusím vám to přiblížit trošku. No, jasně. To znamená, že třeba při psychózách můžu vnímat nižší práh, než no, no. Vnímání. No jasně, no to je podstata psychózy. Takže tam ty nízký pohorky, který my nejsme schopni vnímat. Ty tam vyskočej, samozřejmě. Oni jsou taky zaplavený, no samozřejmě, jejich svět je prostě jiný. K ním promlouvá, jo, vznikne schizofrenie, čím začíná, jo, teda, schizofrenie začíná pocitem, tomu říká Wahnstimmung, bludné ladění se to jmenuje, kdy ten člověk je v pořádku, nic mu není a najednou začíná pak nepříjemný pocit, že něco je v nepořádku, něco je něco jinak, ten svět je nějaký divný, je jiný, jo, pocit jinakosti, děje se toho víc, než se toho dělo předtím, je to strašně znejišťující, protože to vypadá jako zaplavující nebo strašidelný, člověk začne všímat detailů, které normálně my pobíjíme, které jsou pod tím vrcholkem, které jsou uřízlí, to znamená všímá si barev aut, pohledů očí, prostě náznaků, gest, grimas, značek aut. Jo? Teď přijeli okolo dvě modré auta, co to může znamenat? Jo? My tomu říkáme symbolické myšlení. A tím začíná ta schizofrenie, která nesmírně znejišťující, protože to je něco, co prostě neodpovídá ty dosavadní žitý zkušenosti. Ten člověk je z toho jako ve velký tenzi. A aby to vyřešil, aby to vykompenzoval, tuhle tu nejistotu, tak použije nějaký silný prostě atraktor, nějakou silnou příběhovou formu, která mu to všechno vysvětlí a tou se uklidní a to se označuje jako blud. A říká, aha, no tak to je to, že jsem pouštěj plyn, aha, to je tím, že prostě po mně jdou špioni, marťani, psychiatři, faráři. Jo? O sobě obsazení se mění v těch bludech a ta základní struktura je vždycky stejná.
znejištění změnou charakteristiky toho světa, osmyslnění toho světa, dosazení smyslu, kde předtím nebyl, vyjevují se nový konstituenty, svět se stává při této formě paranoidní. Se ten svět stává složený z více jednotlivostí, jakoby jemnějiš naparcelovaný a takhle se rozjede psychóza, přesně takhle. Jo, a je to čistě jenom snížením toho prahu. V této představě, no. A pardon, můžu se jenom zeptat k tomu, já jsem si vždycky myslela, že vlastně, kdybychom se třeba na to jako zaměřili, takže ten prah můžeme vnímat, ale že je to vlastně nějaká jako naše dohoda, jako že ty věci třeba nejsou důležitější nebo něco takového. Že je to nějaká společenský úzus, že jsme tak vychovaní, mluvíme třeba o skleničce, ale nemluvíme o molekulách vody. Já tam trošku budu mít, ten prach je, to je dobrá myšlenka, ten prach je určitě daný biologicky, ten je daný prostě počtem těch regionů mozku, z kterých se mozek skládá, ten je daný prostě parametrama matematickým, počet synapsí, asi něčím takovýmhle to je daný, ale plus je to taky částečně samozřejmě naučený, jasně, jo, je to i v té kultuře. Jako je to proto vlastně, Že to nezvládneme, že to vědomí by to nezvládlo? Já se k tomu dostanu. Ale to nepotřebuje. Jo, při většině životních situací. Ale já se k tomu dostanu. To je strašně důležitá věc. Děkuji. Takže vědomí se skládá právě pro nás, nebo svět se skládá právě z tolika věcí, z kolika se stává. V odkazu na to, jak ta struktura je nastavená a jaký jsou nějaký ty základní konstituenty. Hypoteticky, jo? Říkám, těch teorií je několik a nevíme, která je platná, ale všechny odkazují k tomu podobnému, takhle jsou postaveny myšlenkově. Takže výsledkem je to, že my máme jenom něco a vnímáme ten svět nějakým způsobem rozparcelovaný. Jo? Rozparcelovaný do právě tak velkých prostě kostiček, do právě tak velkých pixelů, jak je velký. To znamená, pro mě, tohle je pro mě věc, jo? Ale není pro mě věc prostě tam tisíc součástek, z kterých se to skládá. Jo? Až někde to udělám. Správná teorie vědomí, a na to ty nejlepší, na to aspirou, třeba ta teorie integrované informace, by měly vysvětlit jednak ten práh, to má co odděluje to, že už něco v tom vědomí se stane věcí a něco ne, že to je tou značkou na mapě, anebo to tam jako není, to je prostě pod rozlišovací schopností té mapy. A současně by ta správná teorie vědomí měla říct, proč je ten svět parcelovaný právě tak, jak je parcelovaný, do takhle velkých kousků. Jo? Že my vnímáme makroskopické objekty, tak jak je vnímáme, jsme schopni vnímat čas, ten vnímáme, ale jsme ho schopni vnímat řádu prostě desetin sekundy, ale ne milisekund, nebo nanosekund, to nevnímáme, ani nevnímáme nějaký tam, jedno jestli vesmír, to je 14 miliard let, nebo 14 milionů, už to je mimo, prostě, jo, naší představivost, to už jsou jenom ty nuly, ale nemáme to prostě vůbec v představě, nemůžeme to tam dostat. Takže to všechno měl ta teorie vysvětlit, a jak říkám, některý z nich na to aspirují a říkají a snaží se říct, proč je to právě takhle velký, proč jsou takhle velký ty kostičky, ty pixely, z kterých se svět pro nás skládá. Výsledkem je ale jako to, že ten svět je právě takovýhle, jaký je. A proč takový je? No prostě protože náš systém je nastavený na prostředí, v kterém žijem, který potřebuje vnímat. To znamená, my nevnímáme, jak jste říkala správně, ani atomy, ani molekuly vody, ani Brownův pohyb, ani to, ale my vnímáme prostě až tu hladinu vody, protože z tý se můžeme napít, nebo nás může spláchnout, můžeme tam utopit. Jo, to je to, kde to máme říznutý my. Bakterie to má, nebo bakterie má-li vědomí, tak to má říznutý níž. Haiku ichthys, ta malá rybička, určitě to měla níž říznutý a vnímala to ve víc detailech a v menších kostičkách. A proč to mám takhle velký? Takže tím to vysvětluje, evolučně to prostě daný tak, aby jsme byli schopni předvídat události, které jsou relevantní pro náš organismus, což nejsou všechny. Pojďme se podívat teďka, vracím se k tomu jednomu z těch úvodních obrázků, jsme řekli fyzikální realita, mozek, mapy. Mapy se mění dynamicky v čase, jak to je s časem a jak to je s prostorem. Překvapivě pro nás, ačkoliv podle fyziky, pokročilý relativistický rovnic, časový a prostorový dimenze jsou stejný, jsou ekvipotentní. Přesto geografie je něco jiného než historie pro nás. Jo, máme to jinak. Takže jak je procesovaný čas a jak je procesovaný prostor? Proč se pro nás je tam tak ostrá hranice? Co je to vlastně čas? Čas je nějaká kvalita, která nám umožňuje prožívat dvě nesimultánní
teď, nebo dvě nesimultánní, dva nesimultánní okamžiky simultánně. Jo? Dvě nesimultánní věci a já něčím je propojím. To, co je mezi nimi a to, co je slepý, je představa proudu času. Jo? To je to lepidlo, které je mezi nimi, na které oni jsou nalepení. To je čas pro nás. To, že vidíme takhle čas, to znamená, že věci, které se stanou v odlišné chvíli, přesto vidíme jako provázaný, nám umožňuje vůbec kauzálně modelovat svět. My žijeme svět v kauzálních modelech, které říkají, že něco způsobuje něco. Že příčina předchází následku. Kdyby příčina mohla předcházet následku, tak musí mít představu následných dějů. Čas jedna předchází času dva. Kdyby to bylo statický, jak jsem naznačoval před chvilkou, tak vlastně ty kauzalitní modely přestávají fungovat. Ten, kdo vlastně nám řekl o času asi nejvíc z moderních myslitelů, je Edmund Husserl, německý filozof, významný zakladatel fenomenologie, to má zakladatel filozofické disciplíny, která se zabývá právě tím, jak dochází k jevení se světa nám. A Edmund Husserl měl takovou vlastně představu. Existuje nějaké hypotetické, punktální, bodové teď, což je okamžik, který my nikdy nemůžeme prožít, ke kterému se můžeme jenom blížit, ale nemůžeme ho nikdy zažít. A toto punktální teď je mezi procesy retence a protence. Retence je to, co bylo, to, co v nás zůstane, ten ocas minulosti, která uplývá v tom čase, která se rozplývá. A protence je ta budoucnost, kterou my očekáváme. Čím blíž jsme k tomu punktálnímu teď, tím je svět pro nás zřetelnější, jasnější kontury. Čím dál jsme v obou směrech, do minulosti a do budoucnosti, tak ten svět je víc rozmazaný pro nás. Je tam větší nejistota, větší z hlediska protence do té budoucnosti. Je ta nejistota daná, nebo ta rozmazanost je daná prostě bifurkací různých možností, jak se to může vyvíjet. Prostě s každým, čím dál jsme, tak se zvyšuje dimenzionalita. Můžu být i doprava nebo doleva, můžeme přijet auto, nebo to, co jako rozmazává ty kontury jedním směrem a druhým směrem se rozmazávají kontury tím, že ten obraz, otisk toho přítomného okamžiku se mě postupně rozplývá. Že prostě, jo, něco prožiju a jak jde čas, tak ty synaptické reprezentace toho přítomného okamžiku postupně se jako rozpouštějí. Jo. Těžko, aby tam to zůstalo všechno, to by se tam jako nevyšlo. A my vlastně prožíváme okamžik nějaký zvýšený jistoty nebo zřetelnějšího obrazu mezi těma dvěma rozmazanýma, tím, s kým se pohybujeme. Ačkoliv v jednom i v druhém směru ty jsou vlastně stejný, jsou jako víc rozmazaný, je tam větší entropie než to teď, tak přesto jeden ten směr nám přijde, že jde do budoucna a to druhý, že je ta minulost, což není úplně jako jasný, proč. Jo, proč, jako v čem ta příchoď budoucnosti a minulosti odlišuje ty dva směry a my vlastně žijeme svůj život v neustálém jako přechodu z protence do té retence a snažíme se zachytit ten přítomný okamžik, ale je to velmi těžký. Husserl tvrdí, že to možný není přítomný okamžik zachytit. Já si myslím po zkušenosti teda s různýma psychopatologickýma stavama od svých pacientů a s různýma vlastně výzkumy toho, jak mohou fungovat anestetika, jak můžou fungovat halucinogeny a podobně, že je možný zachytit to punktální teď, ale je to otázka, která je částečně jako otevřená. Jo? Takže tohle je čas. Prožitek času má tuhle tu tekoucí kvalitu, vlastně sníženou rozmazanost mezi dvěma rozmazanýma směrama. Co je to prostor? Prostor prosím nás je zase nějaká kvalita, která umožňuje koherenci a provázanost jednotek, těch složek, těch věcí, těch vrcholků, těch kopečků, ty reality. Ten prostor je pro nás trojdimenzionální, nahoru, dolů, dopředu, dozadu. Není jasný proč, nebo otázka proč je netriviální, protože fyzika může pracovat, za chvilku se dozvíme, s mnohem víc prostory nebo rozměry. A ten, kdo přišel s vysvětlením, proč psychologicky nebo v tom jevovém jevení se světa, je prostor pro nás trojdimenzionální. Byl druhý fenomenolog, významný filozof, Maurice Merleau-Ponty, francouz, který tvrdí, že představa třírozměrného světa
se vyvíjí v naší ontogenezi podle toho, že vlastně hloubku, vzdálenost od sebe, hloubka, je to, co určuje důležitost věcí. To, co je důležitý, máme tendence, aby stálo před náma, a to, co je méně důležitý, tak od toho odstoupíme nebo se k tomu nepřiblížíme. Že to vytváří vlastně tu hloubku prostorovou a výška a šířka, že to jsou vlastně ty dva rozměry, které umožňují porovnávání věcí, porovnávání lidí, věcí, objektů, porovnání mezi sebou, a hloubka, výška je významnost, je důležitost. Jo? Geniální myšlenka, naprosto. Nedávno hezky rozvinul kanadský filozof Charles Taylor, mozecký knižce Jazykový živočich, doporučuji, který tvrdí, že vlastně ta třírozměrná představa světa se vyvíjí během prvního roku života, na konci prvního roku, když prostě ty mimina, ty batolata začnou chodit, tak oni prostě se kiváci v tom světě, a co dělají? Lezou nahoru a dolů po nábytku, jo? To vytvoří tu výšku, padají dopředu, dozadu a padají doleva, doprava, takže to vytvoří vlastně, takže to, jo, tady to komíhání těch miminek, že udělá prostě ty euklidovský souřadnice, x, y, z, jo, že to. A že to je tak významná věc, a tím navazuje na to Merleau-Ponty, že to určuje třeba i jazykovou strukturu, jo. Je něco, co mám před sebou, je něco, co je daleko přede mnou, jo. Že jazyk to kopíruje, jo, mám blízko před sebou, mám prostě maturitu, no blízko, jo. To je ta hloubka, jo? Nebo smrt je mi blízko, no, smrt bylo blízko. Nahoru, dolů, zase hodnota věcí, že akcie jdou nahoru, akcie jdou dolů, ekonomika jde nahoru, ekonomika jde dolů, jo? Pravo, levo, že to vlastně ovlivňuje i ten jazyk, že tohle to rozkomíhání toho mimina nakonec vytváří i hodnotovou strukturu, která se odráží takhle roztomile v tom jazyce. To souvisí s tou ontogenezí vědomí. Ale proč jsem říkal, že trojdimenzionální svět je netriviální? No, to se ukazuje, prosím vás, že samozřejmě jakýkoliv řešení fyzikálního, matematického problému se řeší mnohem líp ve více rozměrech. A představu tradiční trojrozměrného světa, ta padla 10.6.1854, když v Tübingen vystoupil Georg Bernard Riemann, geniální matematik, který první vlastně vyřešil otázku geometrie vícerozměrných prostorů. Riemann ovlivnil evropské myšlení, evropskou kulturu prostě mnohem víc, než dneska docenujeme, že to byla naprosto přelomová přednáška, on pak brzo potom umřel, ale on prostě vyřešil vlastně geometrii prostoru s libovolným počtem rozměrů. Jeho učitel Gauss mu to dal za úkol, on to vyřešil a pak chudák nějak brzo na to umřel. Ale to řešení bylo tak elegantní a tak vlivné, že to ovlivnilo vlastně druhou polovinu 19. století a první čtvrtinu 20. století, a to zcela zásadním způsobem. Si vzpomenete, na konci 19. století byl módní spiritismus, jo, to jsou všechno věci, které byly inspirované Riemannem, a představa čtvrtého rozměru, která byla ve spoustě science fiction povídek a všichni A.G. Wells, všichni s tím pracovali. To je představa prostě stará, která vyplývá přímo z toho jeho tenzoru řešícího, z toho Riemannova tenzoru, který řeší ten vícerozměrný prostor. Od té doby se všichni snaží představit si ten vícerozměrný prostor, čtyřrozměrný prostor. To znamená, tohle je třeba Tesseract, což je v čtyřrozměrném prostoru trojrozměrná krychle. Takhle by jako měla vypadat, bychom si měli představit, což je ikonický prostě objekt, nepředstavitelný, když náš pozek si představí jenom ty tři rozměry. Dejme tomu, že to je kvůli tomu, že to mimino, prostě takhle, co jako míhá. Jo. A ten třeba ovlivnil, že tenhle ten obraz, to je Tesseract, to je čtyřrozměrná krychle, tady ten slavný obraz od Salvatora Dalí. Ten představa čtyřrozměrných prostorů byla hodně rozvíjena Ernstem Machem, tím matematikem, kterého jsme zmiňovali už dneska. A bylo to tak vlivné, ty jeho myšlenky, že to třeba ovlivnilo ruský bolševiky na přelomu století. A vznikla jedna odnož, oni se jmenovali otcisky, otcismus, což byla odnož ruských bolševiků, inspirovaný nějakým ruským mystikem uspenským, prostě bizární, a oni tvrdili toto. Ruský lid a ruský mužici jsou natolik primitivní, že není možný prostě, aby oni tady vládli a udělali ruské revoluci, my musíme pomoct. Jako, jo. Ono se nám teďka trošku vrací. Že? Ale byli to bolševici, chtěli udělat bolševickou revoluci a říkali, nemůžeme to nechat, prostě to nepůjde. Jo. Potom říkali, aby to fungovalo, ta nová společnost, až s tvrdem cara,
tak jim musíme dát nějaký nový náboženství a to musíme jak nově postavit, tak ho postavíme prostě na Machovi a na představě čtyřrozměrného prostoru a z toho čtvrtého rozměru přichází ten Bůh, to poznání, ten duch, tvrdili tyhle bolševici. Jednu dobu to byla velmi vlivná teda odnož bolševiků, proti kterým vystupoval Lenin, že jo, který držel tu svoji představu. A Lenin, kdo jste starší, vzpomínáte si, že jsme museli číst příšernou knihu s příšerným názvem, která se jmenovala Materialismus a empiriokriticismus. Vzpomínáte si na to? Jo? Leninovo dílo Materialismus a empiriokriticismus, což je kniha, která je celá o kritice Macha a hlavně o kritice tý bolševický odnože těch ocistů, kteří s tím pracovali a s tím vlastně polemizuje. Což se nevědělo, my jsme to museli číst na Gimplu a jako hrozný. A tam napsal třeba tuhle tu slavnou větu, že matematika může zkoumat čtvrtý rozměr, ale cara můžeme svrhnout, je možné svrhnout pouze ve třech rozměrech. Ne? Prostě, jo. Proč to říkám? Říkám to jako proto, že ta představa více rozměrných prostorů byla kulturně skutečně nesmírně nosná a žilo to. Ale až do Einsteina, který vlastně potom použil Riemannovou matematiku, nebo Riemannovou řešení více rozměrného prostoru, aby vyřešil teorie relativity. Takže ono to jako skutečně jako je ta představa nosná. A vlastně najednou Einstein přišel s představou, že máme-li nějaký fyzikální problém, který není řešitelný, tak vždycky se dá vyřešit, když se přidá další rozměr. A tím sám to dostalo až vlastně do kvantové mechaniky, která dneska pracuje s představou, aby to všechno dávalo dohromady, tam ty kvarky, tak pracuje s představou, že prostor, ve kterém žijeme, je desetirozměrný. Jo? Takže my žijeme desetirozměrný prostor, to je poslední varianta, nebo možná jedenácti, ale my z něj máme vytažený jenom ty tři. Proč? Jestli to je kvůli tomu komíhajícímu miminu, je otázka. Základem světa je potom desetirozměrná Jau-Calabiho varieta, která by vypadala takhle, kdybychom si dokázali představit. Je 10 rozměrů, což nedokážeme. Takže to jenom k tomu, co je čas a co je prostor. Měly být navzájem přenositelný, ale nejsou pro nás. Proč? No pravděpodobně proto, že prostor a čas vnímáme ve svém mozku jinak. Jsou to rozměry, 3 a 4, které jsou jinak reprezentované. Proto my je jinak cítíme a proto jsou pro nás jako odlišný. A dneska existuje moc hezká teorie, spaciotemporální teorie vědomí, kterou teorie vědomí dneska už jako asi uzavřu. Časem dobrý ještě, ne? Ještě můžete. Ja? A která říká, jako proč tomu tak je, a je to moc hezká teorie, je jednoduchá a teď vám ji vysvětlím. Máme 3 rozměry prostorový, jeden časový rozměr, plynoucí čas. A profesor Nordhoff, to je psychiatr z Kanady, přichází s představou, že prostor naše mozku vnímáme tak, jak ho vnímáme, protože je reprezentovaný prostorovými vztahama mezi neuronálníma populacemi. Máme třírozměrný objekt před sebou, sklenici, a ten je reprezentovaný třírozměrnou strukturou zapojených neuronů někde v těch oblastech, vyšších senzorických oblastí, které reprezentují tento objekt. Propojí ty neurony a je to třírozměrná struktura, stejně jako tohle, co já třírozměrně vnímám. Jo? To je prostor a čas. Čas je podle něj reprezentovaný interakcí mezi, pokusím to říct, přemýšlím, že už to trošku unavený, interakcí mezi oscilací, mezi pomalou oscilací mozkových vln na teta frekvenci, která je intrinzická, já to řeknu složitě, pak to řeknu jednoduše, která interaguje, která nese rychlé oscilace gamma, které na to nasedají. Takhle on to říká a teď vám to vysvětlím. Náš mozek produkuje několik typů oscilací. Ta základní oscilace je pomalá teta frekvence, která jede kolem několika herců. Je to pomalá oscilace, kterou spontánně generuje mozek a která tam jede furt. Vytváří talamus. Oscilace přes celý mozek, pomalá vlna. Tato vlna interaguje s rychlejma gamma oscilacema, které běží na 40 Hz, které jsou elicitní, to má, které jsou spouštěný událostma, které přicházely z našich smyslů, kterýma reagují na svět. Mezi tou pomalou oscilací, tou pomalou vlnou a těma rychlýma vlnkama, které na to nasedají, existují různě harmonické a vyšší harmonické prostě integrace, které mě dávají představu, a to je to důležité, že čas
plyne, to je ta pomalá teta, a do toho plynoucího času se mě věci dějou. To jsou ty, kteří přicházejí z těch věmů a kteří interagují s tím pomalým plynutím. Jinými slovy, tato teorie říká, že jsou nějaký mozkem spontánně generovaný v tichu, v klidu, když je všechno vypnutý, pomalý oscilace, které interagují s rychlými oscilacemi, které přináší ten svět a to, co já z toho světa vnímám, ty do toho nasedají a jsou na to navázaný a ta teta nese tu gamu a to mě vytváří představu, že čas trvale plyne, to je ta teta, to není ta fyzika, to je ta pomalá oscilace a věci se mi v tom dějou. A věci, události jsou provázané časem a ten čas, to je ta vnitřní vlna, ta vnitřní oscilace, která tam teče. Asi to takhle je trošku srozumitelný. Jo? Což je strašně elegantní, hezká teorie, která říká hnedka několik věcí. Říká to, proč čas plyne, proč má šipku, proč čas provazuje události dvě a více nesimultánních teď pro nás a proč je čas vnímaný jinak než prostor. Jestli to tak je nebo není, ale to hezký o tom přemýšlet a hezký, že máme teorie, které o tom můžou přemýšlet. Takže shrneme si to. Kvália, čas a prostor jsou tři základní konstituenty naší vědomé zkušenosti. Kvália jsou ty objekty, to jsou ty objekty a kvality, z kterých objekty se skládají. To jsou ty věmy, barevnost, chuť, vůně a podobně, zvuk. A čas a prostor vytvářejí ten prostor, kterým se to odehrává. Většinou to funguje dobře, protože to je nastavení pro nás a tak nám to umožňuje být dobře adaptovaný, nefunguje to vždycky. Jo? A to, co mě zajímá, nebo co zajímá náš obor, jsou právě chvíle, kdy to přestane fungovat a kdy najednou ty reprezentace začnou fungovat špatně. Vám ukážu dva příklady. Jeden příklad je to, co se děje teď, o kterém hodně přemýšlím, čím se zabývám, protože si myslím, že už je na čase, aby jsme o tom začali přemýšlet. A to je to, proč lidi blbnou, proč věří konspiračním teoriím a proč prostě se dochází k tomu vlastně, co se dá označit jako epistemologická poznávací jako krize, jak je možný. Jako krize prostě poznávacího procesu, jak je možný, že prostě třetina obyvatel některých států, Spojených států, prostě věří v QAnon, takový nesmysl, prostě jak to je možný, jak to jsou všichni zbláznili, jak je možný, že konspirační teorie jsou sdílený prostě nezávisle na vzdělání, jsou na všech kontinentech, ve vyspělých státech, v chudých státech, že to je prostě systémový jev, to není, že bychom ho řekovali nad stavem světa, ale to je prostě patologie, která se jeví všude, a to má, něco se muselo stát, něco se musí dít. Proč by to tak jako mohlo být? Jo? Na čas se o tom začít přemýšlet a bohužel, a já si myslím, že to nedá vymyslet, když se nesnažíme prostě to vzít z gruntu, to znamená pracovat s představou, že máme vědomí jako mapovací systém, který za určité okolností může selhat. Jedna situace jsou duševní onemocnění, druhá situace je třeba tohleto. Jo? Takže já dneska pracujeme s takovou představou, že vlastně došlo náhodou kombinací faktorů prostě ke sledu několika globálních krizí, které jdou jedna za druhou, migrace, ekonomická krize, globální oteplování, koronavirus, a do toho ještě teďka válka, které jdou jedna za druhou. Na jednu bychom byli schopni se adaptovat na druhou, ale když jsou takhle v tom sledu, tak to už je pro nás obtížný. A hlavně ty krize všechny mají jeden společný jmenovatel, který je zcela klíčový, a to je nejistota. My potřebujeme nejistota jazykem fyziologie, medicíny rovná se stres. To je to též. Nejistota znamená, že máme nějaký nestabilní prostředí, ve kterém nefungují naše predikce. My možná potřebujeme predikovat. K tomu je to vědomí, aby prostě predikovalo, co bude. To je to adaptivní. A když je nakonfigurovaný svět tak, že je nejistý, tak vlastně není možný z nějakých důvodů ty predikce testovat, a že jsme dlouhodobě v trvalém nejistotě. Co dělá stres s mozkem? Když máte v mozku dlouhodobě stres, tak máte vysoké hladiny kortikoidů. Vysoké hladiny kortikoidů obsazují jeden kortikoidní receptor, oni jsou dva typy, ten jsme glukokortikoidní a ten blokuje neuroplasticitu. Neuroplasticita je schopnost vytvářet nový synapse, vytvářet nový reprezentace. Takže nejistota se objevuje ve chvíli, kdy nefungují dosavadní reprezentace, když trvá dlouho,
dlouhodobě působí kortikoidy, blokují neuroplasticitu a nemůžu se vytvořit ani ty nový, ani ty adaptivní, nějaký přenastavení pro reprezentaci, nějaký nový řešení, a ten mozek se zasekne a není možný, prostě, aby on našel adaptivní řešení. Výsledek je ten, že toužebně očekává, až mu někdo dá řešení a vysvětlení prostě toho zmatku ve světě a té nejistoty, pak může přijít kdokoliv, kdo řekne, ono to je takhle, jo? A řekne, ježiš, naštěstí už mi to někdo vysvětlil. A přijde pan Q, který napíše, prostě, zítra vám to řeknu, všichni těší se, co řekne pan Q, a on řekne, no to kvůli tomu, že paní Clintonová znásilňovala děti a prodávala na orgány tamhle ve sklepě pizzerie ve Washingtonu, tak pizzerie se vypálí, sklep tam není. Jo? A přesto ty lidi tomu věří. Jo? A to je... A tam je najednou prostě evidence přestává fungovat a to je ten problém. Proto to je skutečně hraničí jako s bludnou produkcí a je to věc, která je jako psychopatologická. Jo? A my se snažíme, to dělá moje skupina, nějakým způsobem pochopit a zmapovat ten řetězec dějů, který od té nejistoty vedou až vlastně takhle silným očekáváním a silným příběhům velkého plánu, který ty lidi za všem vidí nějaký velký plán, že někdo to udělal, někdo to způsobil. A jak to je? Jo? Říkám to jako jeden ze společenských, ta přednáška se jmenuje nějak vědomí a společnost. Jeden jo, z těch uplatnění, kde je to asi dobrý s tím začít, protože jinak to řešení tam se hledá těžko. Jeden. Druhý příklad, opak prostě lidi blbnou. Druhý příklad, kde to přestává fungovat, už jako méně teda podmíněnej dobou je naše existence, nebo vnímání naší samotné existence. Existujeme, jsme si toho vědomí, fajn, ale bohužel během svého existování prožíváme úzkost z té existence a ta úzkost je spojená se samotnou, vlastně se samotným uvědomím toho, že existujeme, protože aby nějaká figura se vyjevila, tak k tomu potřebuje pozadí, jsme si říkali. Naše existence má pozadí naše neexistence. To znamená vnímání času a vědomí neexistence, bez kterého není možné. Existující a figura a pozadí existující a neexistující má úplně stejnou ontologickou hodnotu, protože aby něco mohlo existovat, tak musí to pozadí ta neexistence, ze kterého se to vyjevuje. To znamená, jo, potom je dvojkniha tlustá od Sartra, bytí a nicota, což je hluboký filozofický dílo, který je celý o tom, že hodnota ontologická něčeho, co je a něčeho, co není, bytí a nicota je úplně stejná, protože to je jedna věc, bez toho to není možný, pozadí určuje figuru. A pro nás ten samotný fakt toho, že můžeme nebejt, a samotný fakt temporality, dočasnosti našeho pobytu na světě, je to, co Heidegger označuje jako bytostný určení člověka, něco, co prostě nám daný, co je nepřekonatelný a co trvale způsobuje nějakou vkýseň. Nebo Heidegger říká angst. Je to prostě něco, co nemáte jenom vy, ale mají to i všichni ostatní. Jo? Aby jsme se navzájem tím uklidnili. A je to daný prostě tím, jak funguje nervový systém a tím, že máme představu času jako plynutí danou, to je ta pomalou oscilací mozku. Dejme tomu, je to trošku nadsázka. Většinou nám máme celou plejádu standardních psychologických mechanismů, kterými se nám daří tu existenciální, ten angst existenciální prostě jako zahnat, jo, popírání, denajování, prostě myslím na jiné věci a na to, že prostě nebudem sam daří. Nicméně existuje existenciální kýseň, která už překonatelná není, a to je v případě, že prostě máme nějakou nevylečitelnou diagnózu. To, co mě nejvíc zajímá právě, nebo na co mám teďka velký projekt, je deprese u pacientů, kteří mají nějaká onkologická onemocnění. Jenom pár slov k tomu. Deprese je prostě dobře léčitelná. Je to teda častá psychiatrická diagnóza, kterou umíme léčit ve většině forem, ale existuje taky deprese, která je sekundární. Sekundárně vzniká vlastně k ohrožení života vážnou nemocí, třeba nějakým nádorem. A to je deprese, prostě, na kterou nefungují léky. Takže výsledek je ten, že pacienti, kteří mají, nemají to všichni, ale pacienti, kteří mají vlastně onkologické nějaké onemocnění, mají prognózu špatnou nebo i prostě lepší, ale stejně, tak mají pocit ohrožení života spojený s depresí. Když to tam je, tak doba přežití těch pacientů je kratší z celé řady důvodů. Prostě jim hůř, mají horší prostě hormonální regulaci, imunitní regulaci, hůř spolupracují a hlavně jsou nešťastní. A otázka je, dá se s tím něco dělat nebo nedá se s tím dělat. Se ptáme, jak je možný překonat depresi z toho, že nebudu, nebo že můžu nebejt. Existenciální kýseň, to je těžká otázka, jak na to jít. Antidepresiva nefungují,
protože to je reaktivní stav k psychologickému nějaký události. Psychoterapie funguje trošku, léčba pomocí psychologických prostředků, ale taky jako moc nefunguje, protože vždycky, když pracujeme psychoterapeuticky, tak musíme nějakou jako jistotu, nějaký východisko, z kterého jako vycházíme, když pracujeme s nějakým klientem. A to východisko je, já jsem a budu, já jsem ta jednotka, o kterou jdem, o kterou jde. To je ta moje existence, nebo existence toho klienta. A když tato jednotka, tohleto je ohrožený, tak prostě jak s tím pracovat. A ty lidi potřebují pomoc a je škoda, aby se trápili a nežili kvalitně. Takže to, čím dneska se zabýváme, zase je představa, že když tohle chceme řešit, tak musíme na to jít z gruntu a prostě pracovat s tím vědomím tak, jak je nastavený, zkusit na chvilku přenastavit. A k tomu nám slouží psychedelika, což jsou vlastně halucinogenní látky, které umožňují dočasně prostě zkreslit a jinak postavit ten mapovací systém našeho života, takže ta realita se na chvilku jeví jinak a působí, může to přinést nějaký nový vhled nebo úlevu. My děláme výzkum psychedelik u nás v ústavu už asi 20 let. Ta změna, ten posun vidění, který navozují tyhle ty drogy, se projevuje nejenom v oblasti vnímání, ale taky v oblasti myšlení. Objevují se zcela neobvyklý vhledy, neobvyklý myšlenky, které jsou víc pravdivý nebo méně pravdivý než to standardní nastavení. To je otázka filozofická, kterou neřeším. Pro mě je důležitá otázka, jestli to může nějakým způsobem pomoct, jestli to může přinést úlevu od té existenciální tísně, nějaký nový pohled, na svět. Tady mám ukázka od jednoho dobrovolníka, abyste viděli, jak jinak vypadá svět a jak jinak je myšlený svět. Jsme se ptali jednoho dobrovolníka, který byl na psilocybinu, aby nám vysvětlil, co znamená přísloví vrána k vráně sedá. Jo. Normálně, jak to položit otázku, tak řekl, no tak to znamená. A on odpověděl, je jim spolu dobře. Jo. Tím chci demonstrovat jenom, jak odlišný typ interpretace se může objevit, a to je prostě vhled, který normálně by vás nenapadl, ale za žádného okolností. Prostě, jo. Je to mimo to jak myšlení jde normálně. A právě psychedelika navozují natolik změněné, vám to ukážu, vás nechci už unavovat, jo, ale dneska se ukazuje, že vlastně to obohacení nebo ten barvitý svět, který se objeví v okamžiku, kdy člověk je v laboratorních podmínkách, v klinickou kontrolu a tak dále, tak vlastně dostane se do toho stavu té psychedelické zkušenosti, že ten svět má nějaký pravidla. Ten svět je barvitější, ten svět je jinak granulovaný, skládá se z menšího zrna, z menších těch pixliček, těch pixlů, jak jsme se o tom bavili. Jo, ty látky snižují práh a vyjevují se v tom světě souvislosti nový, které by se jinak nevyjevily, vys to vrána k vráně sedá. Na té mozkové úrovni se to projevuje, je to měřitelné a projevuje se to tím, že tam je hustší a bohatší konektivita mezi různýma regionama mozku. To znamená, to, co člověk psychologicky prožívá, je v podstatě odrážený i tím, co jsme schopni naměřit. Jo? Fakt jako se přenastaví a chvilku prožívá jinak a může začít prožívat jinak. To, co víme o psychedelicích v případě té existenciální tísně u onkologických onemocnění, tak je to, že to, teď pozor, to už ukázali předchozí studie, že to funguje, že to odstraňuje úzkost a odstraňuje tu depresi okamžitě, ten den, hned to odezní, ne jako po antidepresivech až za měsíc. Současně to, víme, že to současně ten efekt trvá dlouho, 6 měsíců, 4,5 roku dneska už je prokázaný. Má jednorázová zkušenost, samozřejmě pacienti musí přežít, což řada z nich přežije, ty onkologičky. Když žijí, tak prostě už se ta deprese nevrátí. Jo? To znamená, ta zkušenost je natolik hluboká, že umožní změnu pohledu na vlastní smrtelnost a to je trvá. Ne u všech, ale u těch, u kterých to funguje, což je 60%, což je dost. A současně to ukazuje, že to, co mediuje, co zprostředkuje ten klinický efekt, úlevu od deprese, je něco, čemu se vědecky říká mystická dimenze. Zní to praštěně, ale nelekejte se, je to konceptualizovaný termín. To, co dneska je označeno jako mystická dimenze nebo mystická zkušenost, jsou prožitky zahrnující posun hranic mezi já a ne já. Ty lidi mají pocit, že splývají se světem,
že prostě není tam ta hranice, že jsou s ním v jednotě. Rozplývá se hranice mezi mnou a světem. Takže to, o co jde, že my jsme se vydělem z toho světa, máme nějakou hranici, která určuje já a ne já. Ta hranice je naprosto netriviální, ta je zase nastavená jenom tím obrazem světa, který mám. A ona se může změnit, což ukazuje, jako příkladu, ukazují tyhle ty pokusy. Člověk prostě najednou má pocit, že je všude, že je všim. Pocit jednoty. Druhý parametr, který určuje to, jak odezní ta deprese, je změna prostoru a času, který jsou v distorzi, čas se může zastavit, čas může běžet rychle, čas se může rozdvojit, jsou to dva časové proudy, se projevují a prostě najednou ten čas, který my vnímáme, jakože ten prožitek je skutečně to, co odráží ten fyzikální čas, tak najednou ten čas je úplně prostě úplně změněný a bizární. Jo? Nepředstavitelné a najednou ten člověk to žije, prožívá ho. Je tam potom extatická nálada, nadnesená takový jako s nadhledem, s pocitem jako vhledu. A čtvrtý parametr, který vlastně sytí tu dimenzi mystickou, jo? Takže ten termín není náboženský, v tomhle případě je to skutečně jako psychologický konstrukt, je neschopnost toho převést do slov. O co jde? Normálně slova a jazyk slouží k tomu, aby jsme s ním popisovali naši běžnou žitou konsenzuální zkušenost. Na to je ten jazyk udělaný. Když ta zkušenost, ta vědomá struktura se takhle hrubě změní, tak jazyk přestane fungovat a ty lidi říkají, no, mě to bylo úžasné, co jsem prožíval, ale no, to nejsou slova, to se prostě nedá popsat. To se nedá prostě popsat. Ne, já bych to řekl, prostě, jo, prostě není možný, je to mimo ten jazykový nástroj, který je určený na popis jiných stavů. Co tím chci říct? A proč to říkám? Tyhle ty čtyři parametry, všechny, který zmiňuju, jsou vlastně parametry toho nastavení, toho mapování, kterým jsme dneska povídali si celý den. A když se rozrušejí, tak to umožňuje člověku, aby se svobodně a nově podíval na tu vlastní životní situaci. A prakticky to vypadá tak, že ti, jako by je najednou člověk schopný si představit ten čtyřrozměrný teserak, ten čtyřrozměrný prostor v tomto stavu na chvíli, nebo těch několik hodin, co to trvá. A jakoby úlevu od té existenciální tísně, vlastně to pocit ohrožení života, přináší vhled na to, typicky, jako to, co popisují potom ty pacienti, co jim pomohlo, se jim ptáme, tak jim pomůže to, že oni přestanou vlastně sami sebe vnímat jako tu základní jednotku, o kterou jde, jako tu základní existenciální jednotku, že co jsme my jsme to hlavní. Jo? Hezký obraz od Bergsna, už budeme končit, nebojte, je, že vlastně naše vědomí nám přináší, naše vědomí jako taková galerie obrazů, kterou procházíme, s tím, že v té galerii jeden obraz, který je pro nás, Bergson píše, takový trošku jako privilegovaný, obraz, na kterým nám tak jako nejvíc záleží, a to je obraz nás samých. Jo? Poetickým jazykem, on dostal Nobelovu cenu za literaturu, Bergson, ne za filozofii. Takže to je vlastně to, je to, co nám přináší, ta galerie těch obrazů a ta hlavní jednotka, okolo který se to všechno točí, je to já, to jsme my. Když změníme, a což je v pořádku, na to je vědomí nastavený, tak nám ho dala evoluce, děkujeme za něj. Ale co chci říct a o čem vlastně je ta přednáška, je, že jsou v životě chvíle, kdy to standardní mapování, tak jak nám bylo dané evolucí, prostě přestává fungovat. A to jsou prostě chvíle, které jsou spojené tady s těma věcma jakoby existenciálníma. Na toto vědomí udělané není. Většinou umíráme až po tom, co jsme se rozmnožili. Ne? Když se bavíme o našem evolučním poslání, to už je splněné. A tam to najednou selhává, my si to prožíváme jako věc, která je otázka, jestli je nutná nebo není. My se snažíme přijít prostě na to, jak to udělat, aby jako nutná nebyla. Aby jsme pomohli i lidem, kteří jsou v existenciální těžký takovýhle tísni. A to tak, že se dočasně umožní změna náhledu a ta změna náhledu přináší úlevu v okamžiku, když člověk si uvědomí, že to, o co jde, není ta jednotka, není ten privilegovaný obraz, ale nějaká logika, nějaký rytmus prostě světa, jehož já jsem součástí a ne okolo kterého se všechno točí, já jsem součástí. To znamená, když řeknu, aha, mi vlastně došlo, že to, o co jde, já jsem sehrál svoji roli a to, o co jde, je moje role v tom, jak šel proud genů, jak šel proud generací, jak šel proud historie, jak šel vývoj světa. Jo, to nejsou náboženský nějaký nutně prožitky, to jsou prostě takovýhle jakoby jednoduchý věci, které najednou jsou žitý. Řekli, no, že já jsem vlastně součástí něčeho. Jo. Takže tím končím. Na závěr si vám dovoluju, přeskočím, ukázat, že tato myšlenka,
že úlevu od existenciální úzkosti nám může přinést nějaký rozšířený pohled našeho vědomí na nás samé a na naší situaci ve světě, není tak úplně nová. A ukážu vám teďka zlomek B1, což je zlomek od řeckého filozofa Anaximandra, to první žijící filozof, který, a tohle je nejstarší vůbec filozofický text, který byl. Anaximandros, který žil v 6. století před naším letopočtem, zachovala se od něj tato myšlenka. Tou skončíme, já ji přečtu. A pokusím se jí krátce okomentovat, jenom abychom si užili, o co tam vlastně jde a poznáme, že to vlastně on mluvil o tom též, čím jsem zakončil tu přednášku. Vznikem nastává jsoucím věcem zánik podle nutnosti. Jedna věc vzniká, tak vzniká jenom proto, že jedné věci zanikají. Podle nutnosti. Navzájem si totiž věci platí trest a pokutu za svá bezpráví. Existence a neexistence, to je trest a pokutu, když jedna věc vzniká, tak ta druhá ji musí zaplatit pokut tím, že přestane existovat. Pak může vzniknout, se vyjevit ta věc. Navzájem se totiž platí trest a pokutu za svá bezpráví. Jedna vzniká na úkor ty druhý. Podle řádu času. Ta byl na toho času, to se děje v tom času. Jo, to je naprosto geniální myšlenka, která vlastně říká, že život je jako nějaká hladina moře, kdy jedna, my jsme ta vlna, která jde nahoru, aby ta vlna mohla jít nahoru, tak jiná musí dolů, pak zase jde. A to, o co jde, není vrcholek té vlny, což my si myslíme, když sami se prožíváme jako ten obraz, na kterém nám tak jako nejvíc záleží, ten, který je privilegovaný, blablabla, ale že to je vlastně ten rytmus. To znamená, lidi, když ta psychoterapie je dobře asistovaná, prožívají vlastně sebe v tom rytmu, v logice vlastně rytmu plynutí toho času, což přesně tady o tom mluví Anaximandros v 6. století při našem letopočtem. A odkazuje to prostě k našemu prožitku taky plynutí času a to, o co jde a co musíme kultivovat, je naše prožívání jednoty a nějakého rytmu, nějaké vlny světa, kterou jsme součástí. Děkuji vám za pozornost.